Praha 2 má skoro 2000 seniorů starších 80 let a ti, co chtěli být naočkováni, už mají z velké části první část očkování za sebou. U nás na městské části to probíhá úplně skvěle. My jsme naočkovali skoro 600 lidí. Teď čekáme na další termíny pro dalších zhruba 120 lidí. Z toho máme 50 imobilních úplně seniorů a tam jsme sjednali praktického doktora, který si vyzvedne dávky ve Všeobecné fakultní nemocnici a tyto seniory oočkuje přímo doma v jejich pohodlí. Místostarostka si chválí i spolupráci s Všeobecnou fakultní nemocnicí a vyzývá seniory, kteří zatím nad očkováním váhali, aby se přihlásili. Já bych chtěla opravdu apelovat na všechny seniory 80+, na Praze 2, ale nejenom na Praze 2, aby se hlásili k nám. My jim pomůžeme taky rádi všem, protože Všeobecná fakultní nemocnice je tady pro všechny, nejenom pro dvojkové, takže ten, kdo má zájem, aby to probíhalo hladce, ať se nám přihlásí a jsme tady pro ně. Stačí tak zavolat na bezplatnou linku Prahy 2 na čísle 800 600 604. Kde nám dají jméno, příjmení, trvalé bydliště, rodné číslo a nějaký kontakt, aby jsme zpětně mohli potom volat s termínem a domluvit se, zda potřebují odvoz či ne. To je všechno, co od nich potřebujeme. Linka je v provozu každý všední den od 8 do 16 hodin. Lukáš Kubát, Televize Praha.